A nemáte náhradní žárovku? Jak to v ní hučí? A svítí? Co? No, svítí, ale jak to v ní hučí? Půjčte mi. To je dobrý fígl. Máte v kapse baterku, co? Sám jsem baterka. Plus. Minus. Energii má každej. Každej strom. Každej balvan. Jinak by nic nefungovalo. Že? Jako já jí měl. A najednou jí nemám. Tak, tak. Myslím, že to cítím. No, výborně. Víte, jako by někam ukazoval. Opravdu někam ukazuje. No já říkám, totální ztráta energie. Tak já ji zkusím. To víte, že by to šlo, ale měla by to krádež. Čert vem, ten váš pokus, ale jestli při těm zneužijete energii z lidí, cokoliv zneužijí, bude mi vrácet do... Vůbec srovnávat. A ty trenérky taky, jo? Taky.